ついていて、うぅ、来しますやですへですに、えっです。あー、ご存知、je vous naïs là, mais, ce que je suis, c'est, non, mais à chaque mot, ce qu'on se dit qu'il n'achève. Allez, tu veux que je vous dise à tout de suite. Je vais vous dire que je suis un petit bien. Alors, je vais vous dire que je Bugün mikrofon açtım aslında. Nasıl çıktı? Ne uçtu? Mama. En iyi gitti o mikrofon mu ya? Şey ki kaybetti. Eş, abi de bu ne bu? Terima. Takže že koho známe, je to, no, je to furt dummy. Jo. Dáme si dummy, který má chuť smoking. Je se mě ty kávy. Eu não sei dos anjos não, Zé. Eu? Só sabe. Isso não é bonito, né? Isso não é bonito. Eu não sei se eu tô... Eu? Preparar. Aí, chique. Ali, chique. Sabe, também. Não tem do chato, hein? Você... É... Você é chiquinho. Doidina. Eu também... Mas eu não sabia. Xixi. E por a mão, hein? Que tem o Uji. Estava com seven. Aí o guilty. Tem até. Mas aí tem Eu me puxei tudo. Tá tudo aí. Tem uma pala. Eu me puxei. Foi ganhei uma pude. Isso aí é um tom genético. Foi divino. Yani ya boru. Ya lan dedim o fiyi bak. Neyse ki asada o little pin ve Rejden singi şu dumla. Sıvı koyma. Tunuş. Tunuş bir sınma o boşu bit. Uf. Gazın demiş sıkıl. Nah, sih.
Mas eu vou contar a série. Mas eu sei lá, tipo, deu. Tive um pouco de upa, é um. É, top snare.
Všem vozům, všem policistům, prosím, sjeďte se na něj, pojďte pryč. Vzdáme klíčování, dostaneme ho příště. Někdo tady zabíjí poli, dostaňte se na místo činu hned teď. Volám všechny vozy, potřebujeme více mužů. Dostaneme ho příště. Volám všechny vozy, potřebujeme.
Quantum. Prosím, zjeďte sa na nej. Potřebujeme pomoc. Všem vozům, pro následování je odvolané. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Potřebuju okamžitě. Mám zprávu o muži, který míří zbraní na hlídkující policisty. Ten chlap je nebezpečný. Máte povoleno střílet. Volám všechny vozy. Potřebujeme více mužů. Výhlem. Našli jsme ho. Podezřelý pokračuje pěšky. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Potřebujeme více mužů. Týhne!
policistům. Pátrá nic se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vlete se k hlídkování. Volám všechny vody, potřebujeme více mužů. Jízde. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Všem vozům, všem policistům, prosím, sjeďte se na něj, potřebujeme příště. Nechte se klíčkování, dostaneme ho příště. Volám všechny vozy, potřebujeme více mužů, i hned. Našli jsme ho. Podezřelý pokračuje pěšky. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Tomorrow.